jsou možná věci, které se mohou projevit. Tady při dosažení průchodnosti zadní střední dráhy se člověku mohou zobrazit kosti, vnitřní uspořádání kostí. A tady vlastně dochází zase ke splynutí člověka s tajem. V podrobnostech nebo detailech. A jsou rozmístěné po celé Číně. Na jihu, na severu a tak dále. Na severu vlastně představitelem těch severních škol je ta verze, která je uchovávaná právě v tomhle klášteru těch oblaků. A tam byla přenesená s... Nejsou to obrazy, které by byly vlastně deskové, ale ty obrazy nabízí plastické úrovně. Když se díváte na nějakou čínskou krajinu, třeba tam takový vodopád, si představíte asi, že jo, nějakého poutníka, který směřuje někam k vrcholu, tak se na ten obraz nemůžete dívat jakoby přímo. To prostě je jenom taková jakoby změna čar nebo... Okay. A odtedy se mi potvrzuje její správnost. Donc, j'ai commencé par présenter une des calligraphies que je trouve les plus jolies. Les années 80. Mon professeur, James Ku, était allé visiter le temple Shaolin en 1981. En 83, le temple était réouvert. Donc, le Tai Chi, c'est des pratiques seules, des pratiques à deux, des pratiques avec armes, et j'exclus l'éventail. Wutang Clan. Oh, of course. Et il y a le Wutang Shan, c'est la montagne du Wutang. C'est peut-être possible de la voir. Deux minutes. Elle est absolument fantastique pour moi. Commençons par la lumière, par cette partie. Si on trace un trait, ça passe entre ces deux. Spolu máte tu zlepené zápěstě. To je první exercice de la famille. To je prvé cvičení od rodiny Yang. Vidíte plecia? Pas la peine de monter là. Ne musíte ich dvíhať. Ici, ça suffit. Stačí potiaľ. Donc ici. Cvičenie. Jusqu'au nombril. A ruky dole pod, na úroveň pupka. Jusqu'à la hauteur des yeux. Hore sa zastavíme na úrovni očí. Et descend. Klesáme po pupok. Ok, on va. Yeah. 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 Ye